Tak ještě jednou ahoj, já jsem Patrik Otoček a dneska vám řeknu něco o tom, co je to Mental Foundation, možná to myslíte, že nebo spora, nebo o někdo slyšeli. A neřeknu vám jenom, co to je Mental Foundation, ale řeknu vám i něco o tom, co děláme, neděláme a tak dále. Mental Foundation jako takový, tak je spolek samozvaný, protože jsme si řekli, že něco takového uděláme. Povolili jsme se a sešli jsme se poprvé, možná tuším 10. ledna to bylo. Bylo nás tam asi 10, bavili jsme se o tom, co tady na Silvestra slavnostně týdnu, že kdo nebaví, kdo jdeme. A vyšel z toho takový nějaký organizační struktura, kdy řešíme i nějaké další věci, aby to všechno nebylo na Davidovi. Davidova aktuální funkce by měla být taková, že jenom nejde pull requesty, ale se mu bylo to tak moc nevypadá, protože se zase zasek. O tom, na čem se přesně zasek, tak o tom vám tady něco řekne potom dneska při poslední přednášce. Než vám řeknu, kdo ty lidi jsou, tak stanovili jsme si to, že se scházíme zhruba jednou měsíčně, scházíme se vždycky kolem 10. dne v měsíci. Bavíme se 4 hodiny o tom, co a jak budeme dělat, rozdělujeme si nějaký úkol, kdo bude něco dělat na dokumentaci, kdo bude dělat na Adams portále, kdo napíše nějaký článek na blog nebo něco takového. A plus samozřejmě se bavíme o tom, kdo vyvine nějakou část, kdo nebe, když náhodou má čas a možnosti se do toho zapojit. Ale netýká se to fakt jenom vývoje, netýká se to hlavně těch manažovacích věcí jako takových, jakože kolik je potřeba říct nějaký hosting, je potřeba takovýhle věci. Takže tohle to my tam řešíme. Kdo to teda je? Tady máme fotku z druhého srazu, který probíhal v nás ve Slevomatu. Aktuálně tak nás je přibližně 10, nikdy někdo dorazí, nikdy někdo nedorazí. Já bych teďka poprosil, jestli si jenom tam stoupnu, Filip si stoupnu, Pilo si stoupnu, už ty dva nám budou tady další. Martin, kde seš? Martin tady je ještě, David, pak je tam Hrach, Honza Škrášek, který dělá nějaké database, Honza Tvrdík tam je. Tak, přesně tak. Pak je tam Vítek Ježek, který do toho v podstatě jen kecá, jako vždycky do všeho. A plus tam je tuším, určitě Petr Procházka, ten se teď poslední dvou nějak odmlčal. Nevíme, co jsem přesně, já na to nevadí. Takže tohle to jsou lidi, kteří teďka se nějakým způsobem starají o nete, a nějakým způsobem se snažíme o to, aby z neta se nestal mrtvý framework kvůli tomu, že se někdo tady v podstatě přestal stát, ale přestal stát, to jen řek, ale nedělá to tak. Tak, pokud si myslíte, že můžete taky nějakým způsobem přispět do neta a tak dále, tak David se psal velmi pěkným povídáním o tom, jak máte přispívat. Napsal to k sobě na blog, kde tady je nějaká URL adresa, kde to najdete. Je to na PHP Fashion. Můžete si to v klidu přečíst a pokud budete přispět, tak můžete přispět. Zároveň s tím tak máme připravenou stránku do dokumentace, která ještě potřebuje mít nějaký menu a přeložit do češtiny, protože primárně teďka všechno děláme v angličtině. O tom, jak vůbec strukturovat ty pull-requesty, jak je posílat, čím dosáhnete toho, že zvýšíte svou pravděpodobnost na to, že se ten pull-request schválí a dostane do nějaké vůbec takový rok. Netýká se to samozřejmě netejenom takovýho, ale týká se to i přispívání do dokumentace a tak dále. Tak, první věc, kterou jsme tak nějak jako udělali a která byla vidět, tak to bylo to, že jsme spustili oficiální netblog. Napsali jsme tam pár článků, shodou okolností, a potom co vyšel netetester 1.0, tak se tam napsalo o tom, co to vlastně dělá, nedělá a tak dále. A píšeme tam vždycky nějaký sumář z toho, co jsme právě řešili na měsíčních meetingách. A
docela dobře, že tam najdete nějaké prostě informace o aktuálním dění, co se děje kolem DT, plus nějaký nápady na to, co byste mohli nějak dělat. Je to v podstatě, je to prostě konečně oficiální zdroj toho, co se kdy, kde děje. Teď ta zajímavá věc, sice jsme blok spustili a News Portal sice pokudujeme o tom, že nakonec nespustíme a ještě teď jsme ho nespustili, ale teď už budou tak spouštět, budeme. A já vám dneska řeknu o tom, co ten nový News Portal je, proč je, co umíme a na koho cílíme a co by ten daný člověk na tom News Portále měl. Takhle to vypadá. Aktuálně máme tam na aktuálním Adobe, tak máme něco kolem stovky pluginů, jenomže problém je ten, že spousta z nich je zastaralých, někteří jsou ještě pro 0.9 neta, nevím, kdo to dneska používá. Slyšel jsem, že v mladé firmě se napoužívá ještě 0.8 a ty jsou v době kamenej dlouho. A na tom novém Adobe Sport, ale tak jsou, je spousta těch Adobe pročištěných. První zásadní změna, která je, takže Adobe Portal nemá jazykové mutace. To znamená všechno, co je na Adobe Portále, tak je anglicky. Aktuálně, tak sice jsou, sice řekl bych, že to je tak 50 na 50 plugínů, co už tam jsou v té nové struktuře napsané anglicky. 50% z nich jsou ještě jakože česky. Pokud někdo máte čas a máte chuť to přeložit, ozvěte se mi. Já vám řeknu, co můžete překládat a můžete to přeložit. Urychlíme tím zkušení. Další zásadní věcí je, co ten Adobe Portal vlastně jakože dělá a nedělá. Původně to byla vyložená stránka na Wiki, kam byste si prostě napsali stránku o tom, co pluginu, nebylo to nějak strukturovaný, nebylo by se tomu v podstatě nějakým způsobem hledat. Nebyla tam, když ten člověk tam neuved verzi, na kterou je to stavěný, tak tam prostě nedělá. Teď v nově Adobe Portal už má nějakou strukturu, takže tam prostě tyhle ty informace jsou. S tím, že nový Adobe Portal tak je v podstatě katalog na kompozorový balíčky s pakážisty, s tím, že tam máte možnost si přečíst tomu balíčku, ne, když si vezete na pakážisty, že vidíte, kolikrát si to dostánu a jaké jsou verze a kolik to má rozdíček, tady máte i nějaký popis toho pluginu, ideálně je to nainstalovat nebo něco takového, nebo co to vlastně dělá. Plus tam může být i odkaz na demo, pokud je to nějaká vizuální věc, plus tam může být, plus tam je odkaz na GitHub, abyste viděli, kam mám napsát nějaký issues a podobně k tomu danému Adamu. A zásadní věc, která je, takže jsme se rozhodli po docela dlouhém hádání, že na nový Adobe Portal preferujeme nahrávání pluginů, který mají kompouze. To znamená, že ten plugin musí existovat na pákách stroj, musí mít kompouzer balíček, musí se dát instalovat kompouzera. Už není možnost nahrávat zipy, někdo z vás může jako hnedka pozastavit nad tím, že třeba takový jako hodně využívání rozšíření NT, tak je NT Ajax od Vojta. A to zrovna kompozorový balíček nemá, protože je to JavaScript, takže to má pouzorovský balíček, tuším nebo něco takového. A možnost toho, jak to tam je, možnost toho dostat takovýhle addon je. Ale preferujeme to, aby to měly ty balíčky kompouze. Pokud ten kompouze nemá a nemá ho smysl, ve smyslu tomto důvodu, tak ho tam nahrajete, ale nebude tam informace o tom, že si to máte přes kompouze nainstalovat, tak musíte si to tam napsat sami, nebude tam informace o tom, jak jiné to závisí a tak dále, bude to v podstatě tak podobný docela té staré struktuře. A další změnou, která tam je, tak je, že už vám tam nebude nahrát žádný zip, nebude vám tam nahrát žádný obrázek, a tak dále, protože jsme se rozhodli, že nebudeme dělat hostingovou společnost pro pluginy, ale čistě jenom informační bod toho, abyste se k tomu informaci dostali. Což znamená, že pokud máte nějaký obrázek, tak si musíte nahrát někam jinam, jenom to prostě na něj odkázat.
s tím, že balíčky, které nejsou v kompozoru, tak mají možnost zadat URL adresu, tak tady si to můžete stáhnout, tenhle balíček, místo toho nahrávání zvuku, který tam byl původně. Tak, když to přijde, já jsem se zařekl, že si konečně musím stanovit nějaký termín, kdy to spustíme. A rozhodl jsem se, že bude krásného 1. apríla, takže bychom to třeba na 1. apríla mohli spustit. A pak jsem si uvědomil, že ono to je vlastně už úterý. Takže prostě někdy budu do příštího týdne to budeme spouštět a budete se tam spustit hrát a hrát vaše pluginy a domy. Zároveň bych vás chtěl poprosit, pokud někdo z vás tam má nějaký add-on, který tam nechce, existuje stránka, na který to aktuálně běží, ta vývojová verze, kde jsou naimportovaní ty pluginy a kde vy si to můžete už nějakým způsobem zpravovat tak, jak to bude ve finále. Nejsou tam teda aktuálně úplně všechny featurey, které tam budou, ale máte možnost, pokud vás ten plugin už nechcete vyvíjet, máte možnost tam nahlásit, když ho nechcete vyvíjet, my ho smažeme. Vy sami ho smazat nemůžete, protože tam jsou nějaký problémy s tím, že nevíme vždycky úplně přesně, kdo je autorem. Tolik k tomu hrát z portálu, který budeme spouštět teda někdy v průběhu příštího týdne, určitě se to někde dočtete na Twitteru, na Facebooku, na fóru, asi o tom i blogu. A to je teda v prvním portálu. A teď v tom závěrem, tak bych vás jenom rád pozval na příští poslední sobotu, která se bude konat v Plzni. Je to dubnová poslední sobota. Prostě jsou domluvené všechno je zařízené, takže dorazte. Budu tím je rád. Tak. A teď máme nějaké otázky. To se mi nelíbí, ale zároveň líbí.